Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u další recenze. Já jsem už, když jsem dělal tenkrát ty rychlé recenze na ty čínské heaveny na test serveru, tak jsem vám slíbil, že až budou normálně na live serveru, tak vám udělám ty recenze znova a tentokrát už jakoby tak, jak ty tanky opravdu budou na normálně na veřejném serveru spolu s replayem. Toto jsem slíbil také splním a proto se dneska podíváme na stroj VZ-110, smyčkový čínský těžký tank, právě na test serveru po tom, co jsem ho přeexpil a ostovkoval. 100 bitev, 72 damage, 2464 průměrný poškození, 72 win rate, ne damage. Ten stroj je velmi, velmi zajímavý a nechte mě říct proč. Ovšem, ještě předtím, než se pustíme do charakteristik stroje, tak se něco řekneme o tanku předtím. Je dvojka, tenhle tank, já jsem ho přeskočil, mám s ním 18 bitev, protože je strašně špatný. Recenze na něj někdy bude, protože mám dvě lehce nadprůměrné bitvy, tak vám o něm něco řeknu, ale to nebude v dnešním videu. Tank po něm, VZ-110 verze 1.4, na tento stroj recenze bude, až ho vyexpím, jsem v půlce grindu a stroj je to zajímavý. Každopádně já si myslím, že ta osmička je fakt super a chci vám o ní dneska něco povědět. Takže, začneme dělem. Má devítkové dělo, má 100 mm. Je to osmičková heavyna a má 100 mm. Jenom vzhledově připomíná nápadně IS-3, což se můžeme taky hnedka přesvědčit. Tady IS-3, tady je 110, jo? Ty tanky jsou vizuálně relativně podobný. Nicméně playstylem nejsou podobné ani trošku. A to myslím tak, že opravdu vůbec. No, stroj má totiž dělo, které disponuje opravdu brutálním poškozením za minutu. Máte 8,19 ran za minutu z alfu 310. To znamená, že máte něco kolem 2500 DPM. Nabíte o sekundu rychleji než léve a právě to poškození za minutu je to, co z tohoto stroje dělá stroj, s kterým není problém se nafarmit damage. Co se týče penetrace, 215 na základní AP munici, 265 na prémiové APCR munici a 50 mm na Hčkové munici. Ty APčka mají velmi, těch 215 stačí na, dá se říct, všechny osmičky a většinu devítek, který potkáte. Když třeba potkáte VKBčko, E75 Tortoise na 9. týru, nabijete ty goldy a těch 265 si minimálně s tím spodním plátem E75 poradí, což je velmi důležité. Jelikož to je 100 mm kalibr děla, tak máme samozřejmě nižší alfu. 310 na APčku, 260 na APCRku a 420 na Hčku. Ta alfa je malá, někdo by si mohl říct, tak osmičková heavyna bez alfy, to nějak jako nesedí, ne? Vemte si, že Koenig, Tiger nebo Leve mají stejnou alfu. KV5 to samý, když KV5 má vlastně 320. A právě s poškozením za minutu tohoto stroje není problém si nastřílet. Zkombinovaná ještě s jeho pohyblivostí. Ovšem, zase si můžete klást námitku, proč tento stroj, když má 8-19 ran v minutě a KV5, která má jakoby nižší rate of fire, ale má taky tohleto dílo a má lepší pancíř, tak jako proč hrát tu 110? No, protože tenhle stroj je neskutečně moc flexibilní. Tento stroj je flexibilní a to uvidíte v replayích. Budu mít pak pro vás 4 replaye, nebudeme hrát žádnou naživo komentovanou bitvu, jenom 4 replaye, budou tam velmi slušný damage. Počínáje 4700 a končí 5200 damagem, takže určitě si na ty replaye nezapomeňte podívat, pokud vás nezajímají řeči v garáži ohledně charakteristikách stroje, rovnou se přepněte na ty replaye. Ještě se vrátím k tomu dílu samozřejmě, 0,344 přesnost metru na 100 metrů, dílo je přesný, relativně dobrý čas zaměření, tím pádem, když zaměříte, trefujete i weak spoty, není to vůbec žádný problém a já věřím, že to uvidíte v replayích. 4,6 aim time, jaký jsem zmiňoval, jelikož tento stroj expím, nebo jsem expil a stovkoval, jelikož tam mám 100 bitev, už asi více nějak pořádně hrát nebudu, mám tam jenom první řádek vybavení. Ovšem, kdybyste si tento stroj chtěli vybavit, tak doporučuji ještě Enhanced Gun Link Drive a Stabík, aby jsme trošku zlepšili
přesnost, nebo ne přesnost, chování děla a čas zaměření. Dále bych zvolil, tyjo, tady by to bylo takový hop nebo trop, buď vylepšení hápka, díky kterým budete mít krásných 1645, nebo vylepšený pancíř. K pancíři tohoto stroje se ještě dostaneme a oboje tam je velmi, velmi užitečný. Nástroje, aby jsme rychleji opravovali, pak vylepšený engine accelerator, nebo prostě vylepšený motor, aby jsme byli pohyblivější, a pak by zvolil ty high-end consumable, aby mi vydržel déle adrenalin a stihl jsem o ránu až dvě více. Ten první řádek zastoupí optika, zastoupí vylepšené moduly a zastoupí nabiják, a takhle si myslím, že by to opravdu mělo být. Co se týče, dá se říct, výdrže tohoto stroje, 1550 HPček vlastně v topové konfiguraci. Vlastně, když si ten stroj odemknete, tak máte v podstatě všechno ve stoku. Já jsem měl tu výhodu, že tento motor a toto dělo mám již vyzkoumány, a to z VZ120 z devítkovýho čínskýho metka. Takže já jsem v podstatě zkoumal jenom věž za frička a pásy. Takže mě tento stroj byl velmi levný. To samé je i na následujícím týru, kde máte na tom VZ-ku i tento topový motor. Takže to je opravdu super. A pokud jste hráli už ty metka, ty čínský metka, tak máte třeba už úplně v topu IS-2, kromě topové věže, kterou ani nepotřebujete na to, abyste se posunuli dál. Takže pokud budete chtít jet vlastně jednu z těchto dvou čínských linií, ať už na VZ-121 nebo VZ-113, tak nejezděte ty linie současně, vždycky si vyjezděte nejdřív první a pak druhou, abyste měli v té druhé linii vždycky vyzkoumaný ty moduly. Tak HPčka jsem zmínil, pancíř. Pancíř 120 na předku, 90 na boku, 50 vzadu. 60 vzadu, pardon, 60 vzadu. Co se týče turety, ta je velmi slušná, 201 ze předu, 148 z boku a 80 ze zadu. Doufám, že to je 80, 50 ze zadu, pardon. Už jenom z armor profilu vidíte, že tento stroj bude mít neskutečně těžce penetrovatelný vrchní plát. Je to taková ta klasická IS-ková štika, jako má i ta devítka. A tím pádem tyto vrchní pláty jsou skosené pod dvěma úhly v podstatě. Jsou skosený. Jak trošku jako takhle, tak i takhle do strany, doufám, že mě chápete. Efektivní pancíř na těchto vrchních plátek je hodně přes 250-260 mm. Pokud máte Haldan a schováváte tento velikánský spodní plát, který má 80 mm a probije vás tam klidně i tier 5, navíc je fakt velký, je to fakt velikánský weak spot. Ale pokud ho schováte a ukazujete pouze věž, anebo se facehugnete na nepřítele, to znamená, že se na nepřítele přímo nalepíte, a on vám není 100 střílet do spodního plátu, a když se mrcasíte věžičkou, a není vás 100 střílet do této kopulky, která je taky weak spotem, tak bude to opravdu velmi, velmi odolní. Uvidíte potom v replayích, tam vám všechno budu názorně demonstrovat. Ta věž jinak v podstatě nikam jinam než do té kopulky probít nejde a ten předek ze předu, pokud nemáte třeba Isunu, která prorve ten vrchní plát, nebo třeba T-34 americkou osmičkovou hevinu, nebo jakoukoliv jinou hevinu, která má depresi a vlastně vám sklopí, a buď je vysoká, sklopí vám na vrchní plát s vysokou penetrací, takže vám sníží efektivitu toho pancíře, nebo je naopak ten tank natolik nízký a má dostatečnou depresi, aby vás střílel do spodního plátu, tak to už to tak slavný nebude. Co se týče sidescrappingu, to znamená uhlování se zpravidla za nějakou překážku, vemte si, že takhle jako kurzorem bude stát třeba roh baráku. Není to moc efektivní, protože potom budete negovat úhel právě vždycky jedné z těchto štik, proto když už chcete sidescrappovat, zkuste reverzní sidescrap, že vlastně dělo takhle otočíte. Ty boky mají 90 mm a pod tuhlama dokážou opravdu docela slušně odingat. Nicméně já jsem osobně nikdy v linii těchto strojů nevyužil. Takže nemůžu úplně 100% soudit. Každopádně je to taky jedna z taktik, jak hrát s tímto vozidlem. Tak, to by byl pancíř a výdrž a jak používat pancíř vlastně, jak se uhlovat a jak se neuhlovat. Dále pohyblivost. 40 km maximální rychlost. Ten stroj se nehýbe úplně nejrychleji, avšem není to žádná taky plečka, jako třeba právě již zmiňovaný Koenigstiger. Má 638 koní
s tím, že já to ještě boostuju vylepšeným benzínem. Bez toho vylepšeného benzínu máte 580 koní a tam už to není, vlastně ten poměr koní na tunu není už tak dobrý. Nicméně, pokud by se vám podařilo například tam dát ještě ten engine accelerator, dostanete se k nějakým 13 koní na tunu, což už je hodnota, s kterou se myslím na heavyně můžete stotožnit. Je to taková ta klasická hashtag na ISko heavyna, která se dá hrát i jak heavyna, i jako metko. Dá se hrát jako metko s výborným pancířem, dá se hrát jako heavyna, která dokáže držet na věž a využije brutálního poškození za minutu. Co se týče otáčení 28,6 stupňů za sekundu vlastně korba a 31,5 nebo 31,56 věž. V součtu, když se otáčíte pod voskem i věží na stejnou stranu, otočíte se za 6 sekund. Což je trošku delší a třeba když si vás chce obtočit ručko, tak se mu to hodně často povede, pokud teda ten nebude úplně nejhloupější hráč. Základní dohled je 250 metrů, pokud se nepletu. Což není úplně nejšťastnější a proto nebudete určitě takovej ten spotter, který někam najede a rozsvítí celý tým, i když jste heavyna. Ne, takhle to prostě s tímto strojem nefunguje. Zapomněl zmínit depresi, je to 6 stupňů a díky těmto 6 stupňům jste schopni relativně dobře využívat ten haldown. Uvidíte, že všechno v replayích. Tak, to by byly všechny podstatní charakteristiky tohoto stroje. Vybavení jsem zmínil, munice. 40 kousků, výhody a nevýhody munice už jsem zmiňoval mnohokrát. Ještě zopakuju, mít APCRka na prémiové munici je dobrý v tom, že vlastně prochází skrz pásy, skrz přestavný pancíř, takže se vám budou dobře probíjet S3, S6, S5, S8, všechny takovýhle ty věci s přestavným pancířem. A jinak tento stroj nemá přestavný pancíř na boku, ano, toto je rovnej plát a není tam žádný přestavný pancíř. Tím pádem můžete klidně střílet sem, není to jako třeba u ES3, kde když vystřelíte přímo do toho boku, tak prostě cinknete. Tento stroj, když už jde, tak nevykle, když máte penetraci na toho probít, tak ho prostě probijete. A dobrý hráč si s tímto strojem bohužel prostě poradí a neuděláte s tím v podstatě nic. Amo setup 20-15-5 nebo 25-10-5, já bych takhle buď použil tyto dvě kombinace, nebo asi nic jiného. Ony se ty goldy hodí proti těm devítkám. Zásoby, mám tam obě žrádla, abych zlepšil čas nabíjení a mám tam ten vylepšený motor, abych zlepšil výkon motoru. Ten protective kit tam nemám, protože tento stroj nedostává příliš mnoho munici. Nejenom munici, tento stroj celkově nedostává příliš mnoho modul damage, tím pádem si myslím, že to tam není potřeba. Stejně jako na devíce tam mám dva benzíny a vylepšené, nebo to velký žrádlo, ale zase na 113 si to budu muset dát, protože 113 dostává velmi hodně řidiče, takže si na 113 budu muset dát i protektivní kit, i defenzivní nebo obranný systém. Ale to záleží asi jenom na vás. Konzumably, dvoje opravy a adrenalin, klasická kombinace, nic jiného bych tady nějak nevymýšlel. No a kamufláže, klasický čínský národnostní, protože jsou hezký. Tak. To by bylo asi všechno k tomuto stroji, co jsem vám chtěl povědět v garáži a nyní se přesuneme na ty 4 komentovaný replay. Budou fakt dobrý, takže doporučuji zhlédnout všechny 4. Takže, budou teda 4, budou vážně slušný. Začínáme tou v úzovkách nejhorší bitvou, nejmenším damagem, mapa Himmelsdorf v osmičkové matchmakingu. Je tam teda na každé straně jedna devítka, ale jak uvidíte, nebude to vůbec žádný problém. Hodně, a tak to je asi tak jako se všema strojema. Pokud máte stroj, tak se vám přirozeně asi nejpohodlněji hraje v bitvách, kde je buď stejný týr, anebo nižší týr ideálně. Tento stroj v devítkách trošku pokulhával, protože přece jen máte tu penetraci, ale když už třeba chcete probíjet ty S5, tak s tím goldem se vám sníží alfa, tím pádem se vám sníží DPM a blablabla. Takže hodně těch dobrých bitev jsem měl právě proti sedmičkám a osmičkám. Nejsem si jistý, jestli jsem měl vůbec nějakou fakt třeba epickou pětitisícovou hru proti desítkám. Asi ne, protože kdyby jo, tak bych jí sem dal.
Každopádně 5000 jsem měl několik, vybral jsem 2 z nich a vybral jsem pak ještě 2, které jsou podle mě zajímavý průběhem nebo nějak, které reprezentují vlastnosti tohoto stroje. Tak, mezi tím, co jsem tady povídal, tak jste viděli, jak jsem ztratil úspěšně všechny hápka, krásně jsem si tam outplaynul tu 121 přes to DPMko. A nyní, jelikož už mám málo hápek, tak mám nabitou schopnost adrenalin. To znamená, že nabijím rychleji, než bych nabíjel normálně. A nabijím 6,9. A nabijím 6,9 s alfou 310. Toto už je DPMku, který se blíží DPMku třeba té 54. Té 54 má podobnou DPMku. Jo, což je prostě úplně brutální, na osmičkový hevině. A možná by třeba tady by to už vypadalo, že už tady prostě umřu. Že teďka najedu na to lightweighta a dám mu ráno a umřu. Což jsem si taky myslel. Protože teďka jsem viděl, že ten lightweight se na mě otáčí. A já jsem se k němu musel točit předkem, protože on přece jen musí mi mířit na ten spodní plát. A za jízdy by nebylo úplně 100%, že by mě probil, což se taky nestalo. Já jsem dal ránu a spolu s naším týmem jsme ho dorazili. Bitva je krátká, má zatím něco přes 2,25 minuty a já už mám 3 kily. Tady byl ještě jak Panther 2 z LMu. Já jsem si tady našel krásnou haldown pozici a tady jsem měl trošku štěstí, že jsem trefil, myslím, 2 snapshoty s poměrně nedoměřeným dělem. Takže toto byla teda otázka štěstí, tady rychlá reakce na tu IS-5. Neměl jsem čas se otočit, proto jsem doufal, že zareaguju dřív a kliknu ho rychle, než on klikne mě, protože jsme oba byli od sebe na ránu. A nyní jsem se tady nějakým způsobem vytočil a budu se schovávat za tu 704. Tady byl ten druhý snapshot, o kterým jsem mluvil, že se mi ho podaří trefit. No a teďka jenom můj cíl byl, už mám teďka válečníka, můj cíl byl si dojet pro tu Redly Woltersovku. Bohužel se potom Jachpantrovi rozjelo hodně hráčů, hodně tanků a tím pádem já jsem si už myslel, že se mi ten kill nepodaří ukrást. Naštěstí ten Jachpantr zabil tu IS-5, která po něm ještě šla. A mi se opravdu podaří tu Redly Woltersovku, ten pátý kill vyžrat. Takže bitva skončila vítězně, 4703 damage, M-ko High Caliber válečník a Redly Woltersovka. Nevím, jestli jsem tady ty bitvy hrál s boostrama nebo bez, podívám se teďka na druhé tabulce, bez boosterů, ano, takže 1559 base expu, 47 damage, 5 killů, já a ta 704 jsme hráli v podstatě sami, máme tam 2 nuly, a to je normální na publiku. 16-16-16, to znamená úplně krásná efektivita střelby, ještě 160 spotting damage, to bylo za nějaký detrack pravděpodobně nebo něco takového, takže první dva, taková demonstrativní ukázka toho DPMka, ukázka v síle tohoto stroje. Druhá bitva bude na Kastýli, tady hnedka vidíme krásný spam od VK28 k V-Fail Platoonu. Ten tým se, včetně našich heaven, se rozhodli, že prostě nepojedou tam, kam mají heaviny jet, a to znamená na kopec k mlýnu. Já jsem si prostě řekl, že tam pojedu sám, že já nepojedu prostě s tímto strojem, nepojedu někam na metka, kde prostě já jsem si myslel, že tam nikdo moc nebude. Ovšem, můj tým v této bitvě disponoval pravděpodobně nějakými věšteckými schopnostmi a jak uvidíte, celý jejich tým, včetně ty KV5, co mají, tak jeli na metka. To jsem nemohl vědět a myslím si, že ani oni, prostě to byla náhoda. Tam, jak jsem se tam zastavil za tím kamenem, já jsem si přemířil na ten kopet, kdyby tam nějaký jejich tank naletěl na spot, abych mu mohl dát rychle první ránu. Koukám, že tady ještě nabijím 8,8, to znamená, že tady jsem ještě neměl 100% posádku a neměl jsem tu ještě nabiják, takže jsem nabíjel relativně dlouho. A tahle ta bitva už tam bude, už bude zvratová a bude opravdu velmi, velmi zajímavá v jeden okamžik ke konci. Určitě se na to těšte. No tak tam jsem dneska spotl STAčko, dostal už nějakou první ránu a já se tady nebudu nikam nějak hrnout. Já si tady počkám, já vím, že ty heaviny, nyní se už svítí ten jejich tým, vím, že ty heaviny jeli na metka a já když tady zůstanu, oni prostě po mně budou muset jít a já budu ten obránce a vždycky se brání líp, než se útočí. Takže já jsem se tady stál, ani jsem se nerozsvítil, zkoušel jsem si tady dát nějaký rány. První rána bohužel netrefila, všem druhá rána na těch skoro 500 metrů doplachtila do boku toho léváka. No a teďka budu dělat v podstatě to samý celou dobu. Bohužel tady byl opět trošku padáček,
ten granát strašně klesnul. A už jsem se spotl, už dostávám rány a tam vidíme sentinela. A nehrajte fail platoony, protože s šestkou v osmičkách jako uděláte prd. Stokovej panter 1 jsem poznal podle toho, že má krátký dělo, jeho topový dělo je strašně dlouhý. A toto nebylo strašně dlouhý dělo. Sentinel netušil, já jsem toho využil, zabil jsem ho, první kill. Ne, že by to byla nějaká hrozba, ale už jenom z toho, abych měl damage, kill a XP. Takže se mi tento kill hodil. Nyní, já jsem přemýšlel, jestli mám jít po tom Bulldogovi nebo ne. Nicméně jsem si všiml na minimapě, i protože se rozlížím kolem sebe, že tam na měla KV5. Já jsem pomocí APCRka trefil ideálně na uhlovanou plošku, poškodil jsem tu KV5, bohužel jsem za to dostal jednu ránu zpátky od IS5. Tady jsem dostal další ránu a nyní to začíná být špatné. Ten panter si tady najel na pozici, kde jsem ho mohl krásně trefit a on mě nepenetroval. Nyní si tady udělám sidescrape, on mě znovu cinknul a pořád tam stojí. Tady jsem ho měl detreknout. Měl jsem mu dát ránu na pás, nevím proč jsem to neudělal, asi protože jsem spěchal. On mě teďka bude ten panter cinkat. To mě nějak netrápí, já si tady budu dávat hečka za 470 do Bulldoga. A nyní to začíná být zajímavý. Je to 2-2, nicméně já jsem tady, když se podíváte na minimapu, tak jakmile zabijou tu naši AT7, tak tady budu sám proti 4. A v tento, nyní se to stalo, skoro 2 je 2-4. VKčko mi už tady píše motherfucker, son of a bitch, ale a noob player. Já si myslím, že tohle to by noob player úplně nezahrál. Rozjel se na mě STAčko, mysnulo mě. Já jsem si nabil adrenalin, a hlídal jsem si pořád záda, protože jsem nevěděl, co na mě najede, ale prostě jsem to tušil, že na mě něco najede. Najel na mě Bulldog, který má zásobníkový dělo, dal mi dvě rány a já jsem potřeboval co nejrychleji zabít to STAčko, což je pro mě mnohem víc nebezpečný tank. Tady jsem doufal, že mě cinkne, ještě jsem se uhloval tak, aby mě ocinkal, což se povedlo. Zabijím si Bulldoga, mám 74 HP a najíždí na mě ten panter s tím stokovým dělem. Neumí mě probít, což je moje jediný štěstí. Teďka se tady zablokovali spolu s tou IS-5. IS-5 mě cinká, panter mi snul, panter nyní bude ještě nabíjet, musí mě cinknout znova. A nebo nesmí nenabít, nestihl nabít. A já, jak jsem o tom mluvil v garáži, já facehuguju IS-5, která je ještě v blbý pozici a nemá dost deprese. A on mi vidí jenom na věž a na vrchní plát. A jeho vrchní plát je, jelikož já ho teďka budu goldovat, protože potřebuji probít nezbytně každou ránu. Ještě mrcasím věží, aby mi nemohl zamířit kopulku, i když on stejně kouká úplně někam jinam. Cinknul do mě héčko, poškodil mi dělo, ale to mě vůbec nějak netrápí. A já si ho tady, mě se ho tady podaří si krásně párat. On mě znova cinknul a já nyní mu dám ještě jednu ránu. Nebo jsem si to aspoň myslel. Mohl jsem si dát ještě jednu ránu, bohužel přijel Boris, vyžral mi 5000 damage a vyžral mi Ridley Voltersovku. Ale tak, 4818 damage, M-ko High Caliber, válečník, odsavázeč, spojenec a ostrostřelec. Takže tato bitva 1323 base expo, ale byl tam slušný damage a hlavně bylo tam to krásný carry ke konci, kdy prostě jsem dokázal sám zabít v podstatě 4 tanky. Jenom díky pancíři tohoto stroje, nebo spíš jinak, díky využití pancíře tohoto stroje a díky poškození za minutu toho stroje. 19-17-17, efektivita střelby, dvě rány jsem pokazil, není to nic nějak strašného. Třetí bitva, pouštní ne, Black Goldville, ano, je to ropná pole, Black Goldville. No a opět osmičkový matchmaking, a tak to je, jaký jsem to zmínil v té bitvě na tom Himmelsdorfu, vždycky nebo v 99%, 95% máte ty epické bitvy, pokud dominujete nad těma vašima nepřátelema. Takže prostě pokud máte třeba osmičku, hra se přirozeně líp jde v sedmičkách, protože vás méně tanků ohrozí. A naopak, hůř se hraje v devítkách, protože ty devítky mají silnější děla, spíš vás penetrují, mají větší DPM, větší alfu. A proto jsem měl velký počet těchto fakt dobrých bitev jsem měl právě proti sedmičkám. Neříkám, že jsem proti devítkám žádný 4,5 tisícový bitvy neměl, 5 tisícovku jsem v devítkách asi neměl vůbec. Nebo možná jednu, teď si přesně už nepamatuju. Každopádně tato bitva bude velmi zajímavá průběhem, hlavně ke konci. A pak vám tam vysvětlím nějaký moje myšlenkový pochody.
Viděli jste, 23 je trojka, to je stroj, který má 140 penetrace a prostě vy když na takovou 23 trojku najedete, on nemůže nic proti vám. Pokud vám nevidí spodní plát, tak prostě nemůže nic. A proto jsem si ho zabil úplně celýho, bez toho, aniž by mi on dal jeden jediný damage. Ještě jsem tam dal jednu ránu nepřátelský 110. Tady není, teďka budu střílet tu jest dvojku. Tady teďka nade mnou byl FCMko. FCMko mě předtím cinklo. Já jsem ho taky cinknul, já jsem střílel bohužel do špatně namohovaného plátu. Budu to střílet do modelky, protože ačkoliv bych už dávno mohl handit to FCMko, vždycky si chcete nastřílet co nejvíc damage, kdekoliv to jenom jde. Takže když vidíte prostě tank, tak byste po něm měli jít. Najela na mě modelka. To by se mohlo zdát jako problém. Nicméně, protože má pancíř a je to relativně pohyblivý. Nicméně, já mám taky pancíř a strašně lidí tento stroj podceňuje. Říká si, no, tak to je něco jako jestrojka. Tam nabiju gold a půjde to do toho vrchního plátu. Tento stroj jde do vrchního plátu neskutečně obtížně. A proto se mi podařilo tady právě zabít tuto modelku, tím, že ona mě, myslím, několikrát cinkla a dala mi pouze jednu ránu do spodního plátu, když byla daleko ode mě a najížděla na mě. To je opět. Tento stroj má totiž tři vlastnosti, které z něj dělají fážně super vozidlo. Dělo s dobrým chováním, dělo dobrým DPMkem a dobrou penetrací. Relativně slušnou depresí. Prostě výborný dělo. Slušná pohyblivost. Vidíte, že tady těch 40 z kopce a porovince udržím úplně bez problému. A pancíř. Pancíř dokáže být i hodně silný, i hodně slabý. Hodně slabý v tehdy, kdy nepřítel ví, že máte slabý spodní plát a vy ten spodní plát neskrýváte. Ale když máte Huldown, nebo když umíte facehugovat a všechno, co jsem vám již o tomto pancíři řekl, tak dokáže být ten stroj neskutečně silný. Mezitím jsem tady sfarmil krásně FCMko, vidíte, že mám pořád ještě 2/3 HPček. No a nyní nám tady bohužel, no ne bohužel, umřela nám naše IS-3, tím pádem ta situace byla na chvilinku 1v3. Ruku na srdce, já jsem tady čekal, až ta IS-3 umře, abych si toho kolobana mohl dát, protože já jsem věděl, že dva tanky jsou na ránu a ta 110 má méně HPček než já. Nicméně, tady teďka, když se podíváte nahoru na obrazovku, tak vidíte, že nepřítel má dvě báze a nyní, že začal vyhrávat na body. Já si tady teďka musím teda rychle zabít tu 110. Vidíte, že těch 265, co má tento stroj, stačí na ten vrchní plát. Ale to prostě záleží, jak hráč proti vám nepřítel, když ho facehugujete, umí používat svoje granáty, svoji munici, rozumí mechanikám hry a ví, kam střílet. Tak, nyní kepuju bázi, aby jsme měli více bází než nepřítel a tím pádem to nepřítel nemohl vyhrát na body, protože tuto bitvu bych opravdu velmi nerad prohrál. No a ta 44 teďka, kde je, že jo? Bohužel, ona na mě najede tady vzadu a vidíte, že už je 1000 bodů a v ten okamžik, co mi najede do zaměřovače, bitva skončí. Takže jsem to vyhrál v podstatě na body, ale i tak velmi krásná a luxusní bitva. 5058 damage, MKH Heklibr Válečník, Ocelová zeď a Kolobanovka. Tady jsem jel přes boostery, takže basic XP vidíme až teď a byla ta krásná hodnota 1527, 558 damage. Pomohl jsem týmu k vítězství, si myslím velmi, velmi hodně. A přesně tady byla ta ukázka, když máte do čeho střílet a máte delší bitvu, je to krása. 21, 21, 20. Luxusní efektivita střelby. No, ale pomalu, ale jistě se posouváme k poslednímu replay. Nejlepšímu damageově. A je to bitva, kterou jsem shodou okolností zahrál hnedka po té bitvě na Kastýlii. Jak jste již viděli. Zahrál jsem bitvu na Kastýlii a chvilku potom, takhle, já jsem zahrál bitvu na Kastýlii, replay jsem si uložil, a hned bitvu na to jsem zahrál tuhle bitvu. Můžete se podívat klidně na časy těch dvou bitev, že to je hrozně blízko sebe. Slepá kolej, jižní báze, najel jsem si na mid. Bohužel se tady objevila T-34, s kterou se prostě ne... Já si ji nemůžu přestřelovat, když je v Huldownu. Já mám sice penetraci na tomu prorazit věž, nicméně já bych musel hrozně mířit. A bohužel pro mě mi to došlo hrozně pozdě, takže jsem tady ztratil docela dost
drahocenného času. On mě teda cinknul goldem do věže, protože ta věž je fakt silná, nicméně v tento okamžik já jsem věděl, že musím ujet a musím mít vlastně pomoc těm našim metkám, který tam už umírají. Teďka nám umřelo CDCčko, tím pádem hnedka prohráváme po první minutě. No, hle, jsou tady tanky, který vím, že já když na ně rašnu, tak nebudou mít příliš mnoho šancí na přežití. Například tato T49. T49, pokud má derpa, jsou dvě místa, kam mě může probít. Záda a spodní plát. Když to já úplně nepokazím, tak nedám jí možnost mi střílet do těchto dvou slabých míst a tím pádem mě nebude moc efektivně poškodit a zničit. Dal jsem ránu T43, opět jak jsem zmiňoval, musíte si hledat každou možnou příležitost, jak dá damage. T49 mě cinkla, bohužel mě probila ta modelka na bok, ale to mě nějak moc netrápí. Potřebuji dát kill T43, protože má velký DPMko, otáčím se bokem, uhluju se proti T49, ona mě opět cinká, zničil mi pásy. Nicméně já jsem se je neopravoval, protože nyní nejsem v nebezpečí a můžu bez problému si dojet pro nějaký další damage. Tamhle teďka na naší, v podstatě mezi naší jedničkou a dvojkou bází, je ta T-34, s kterou jsem se tam potkal hnedka na začátku. Zabila tam náš tank a ještě má dost životů, takže co by ne, že jo, já si pro něj dojedu. Já si pro tu T-34 dojedu. HPček mám dost, mám mě na 4 rány, pokud by neměl štěstí a nerolnul si mě. Nicméně musím pořád opatrně. Jsem tady nalepený na budovu, abych tam prostě k němu nejolnul přímo kolmo. Navíc teďka jsem se ještě spotl, takže jsem si dával velký pozor. Je tady Nameless. Nameless je ten bezejmenný, těžký, relativně dobrý tank. Byl teďka nedávno v prodeji za 800 korun, nebo kolik stál. Docela nesmysl, ta cena. No a každopádně vidím, že ta T-34 na mě nekouká. Vidím, že nepřátelská heavina, je to Black Prince, je na nepřátelské dvojkové bázi a tím pádem já tady vůbec nebudu ohrožený, pokud si budu dávat pozor na tu T-34 a budu střílet pouze toho Nameless. Nyní jsme začali prohrávat, je to 3-4 a tady jsem udělal chybu, vyjel jsem si moc a ta T-34 měla haldown a dala mi ránu. Tady bohužel mě trošku pokrtkovalo dělo, takže ten Nameless měl být už v podstatě mrtvej. Nebo spíš jinak, já jsem do něj měl mít ránu navíc jednu. Dal jsem každopádně ránu tady a ta naše 34 jednička ho dokončila, takže se vůbec nic nestalo. Či je to 4-5, neboli 2 proti 3. Jsme znevýhodnění. A teďka, čeho se musíme primárně zbavit, je tahle ta T-34. Najedu si sem, dám jí ránu, ona dá vlastně hit tomu našemu ISku, to ISko ho zabije. Každopádně ten Black Prince, který se tamhle objevil a který je full HP, takže ještě spoustu damage, tak zabil to ISko. Já jsem za to asi rád, že ho zabil, protože opět tato bitva už byla pouze jen a na mě, tím pádem nikdo mi nemohl vyžírat damage. Našel jsem si tady krásnou pozici, kde jsem měl haldown, v podstatě jsem naprosto schoval svůj spodní plat, ukázal jsem pouze věž. No a Black Prince je prostě Black Prince a s Black Princem nechcete asi potkat jako... Já si troufám říct, že ten stroj je jako relativně OP. Je OP v rukou hráče, který dokáže využít plně jeho kvalit. Je OP v rukou hráče, který dokáže využít DPMko, jeho pancíř a dokáže se vším tímhletím kalkulovat. Ten Black Prince, jakmile jsem viděl, co mám proti sobě, že mám proti sobě Black Prince, který byl full HP, šel jsem do toho s tím, že on mi nedá ani jeden damage. A já si ho sfarmím celýho. A jakmile jsem uviděl, že ta Isuna, která na mě teď jede, nemá BL10, ale má tu stokovou houfnici z SU-152, tak jsem si říkal, že tahle bitva už je vyhraná. Navíc ona mě teďka cinkla na záda, takže to bylo pro mě štěstí, velký štěstí. Kdyby mě probila, bylo by to takový napad a tu bitvu bych hrál trošku jinak. Každopádně teďka jsem věděl, že i kdyby dal maximální roll, tak mi dá 800, mě by ještě 77 HPček zbylo. Takže já se teďka klidně nechám trefit a tu poslední ránu si úplně na klid pojistím tímto výstřelem. Teď jsem si zajistil svůj třetí kill, opět vyvázl z nepříjemné situace 1v2.
5186 damage, M-ko high caliber ocelovka. Opět boostery, takže základní zkušenosti uvidíme až na následujícím screenu, který blikne právě teď. Bylo tam docela zajímavých 1428 expů, čekal bych, že to bude víc, nicméně já jsem tam hodně fightil proti sedmičkám, tím pádem nemůžu čekat, že to bude nějaký epický. Ale já si myslím, že výsledek vážně luxusní. 5200 damage, to už je fakt hodně pěkný. 2000, oh, ježišmarja, tolik ran ne. 23, 20, 18, efektivita střelby. 5 ran jsem neproměnil. Jsem si dvě nebo tři byly na začátku na tu T34, ale čert to vem. Tak jo, takže toto by byl můj pohled a můj názor na velmi dobrý tank VZ110, který se objevil ve hře v patchi 4.9. Tento stroj, pokud chcete opravdu velmi zajímavou osmičkou heavenu, která je, pokud se si naučíte, až OP, určitě si pro tento stroj jděte, protože je super. Já se budu bez pochyby nechávat v garáži, protože už jenom z toho, z té logiky věci, že bude mít pravděpodobně zastoupení i v turnajích a v klanových válkách právě na 8. týru, protože v podstatě bude schopen suplovat roli ISek, ale místo DPMka třeba 1600, prostě budete mít 2,5, takže to bude velká síla. Tak jo, já vám moc krát děkuji, že jste shledli toto takřka 40-minutové video. Pokud se vám líbilo, můžete video ohodnotit lajkem, tak můžete odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby, a to konkrétně aktuální recenze z live serveru na VZ111.4, která bude do pár dnů, a ještě na tu IS2, ke který se taky určitě nějak dostaneme. Rovněž taky nezapomeňte shlédnout i třeba nějaká další videa, například velmi pěknou 6 plus tisícovou bitvu se 121, která byla v patchi 4.9 velmi zajímavě buffnutá. Já si myslím, že je z ní teďka jedno z nejlepších desítkových medek, protože jí zlepšili otáčení děla, přesnost děla, depresi děla o stupeň a dali o 600 víc poškození za minutu, takže má 3000 APM-ko. Ten tak je vážně hodně brutální. Tak jo, já už to nebudu dále protahovat. Mějte se moc hezky a ahoj.